Pojď mama. Mám na stejný místo, nebo jinam? Pojď. Dělej. Tam to nebude vidět, dělej, pojď vám. Já se dodávám si to. To vidět. Píčo. Ty neumíš blejt, vole. Není špatně. Ty neumíš blejt. Strč to tam pořádně, celou ruku. Já ti ho tam strčím. On to pak hodil, píčo. Píčo, on to pak hodil, vole. Já si nebudu strkat prstí do toho. Já si nebudu strkat prstí do toho, no. Dobře, vám drží pořádně. Jsi zkušenější, no. Já jsem lepší plíč. Máš pravdu. Ale napiju se. Už jsme překročili hranici vkusu. Hej, on se dotkl té lahve. Hej, překročili jsme hranice vkusu. Opravdu. Marek mě poblil ruku trošku. Ale to nevá, já mu volíznu. Hej, tak zároveň budeme nahrávat jak serem, nebo? Já už to vidím. Hej, kdo se vysere na přání? Počkej, Máro, to by ti nedělalo problém. Letos, že jo, se tady vystrat na silnici. Já si myslím, že jako, když jsem se ostěhoval, tak už bude všechno po klidu. Já myslím, že to je pokřtěn. Kolikrát z Kolmu poblil ruku? Tak já mi tak, hele, když takhle vezmu, tak kolem, jo? Jako chlapovi. Ani jedno. Jako dneska byl prvé, jo. Tak jsem si ho odpanil. To byl můj sen vždycky někoho odpanit. Takže jsem ti prorval, vole, blánu v krku. Já jsem si říkal, že to tam je nějaký tvrdý. Chtělo to trošičku prošťouchnout. Jo, pořádně. Ale bylo to tam. Já jsem vám říkal, že byli. Doufám, že se vybrali ty nejlepší kousky. Já umím blít na Hej, máte vidličku, no? To je škoda, to tam nechám. Důkaz mi jste slibu. Jsi to slibu. Klasik, hlavně po ránu. Podle mě by bylo nejlepší si půjčit čínský hulky v té restauraci. Jako, já bych vám něco řekl, jo. A to je jediná věc. Fotky dejte na Facebook, ale pro dnešní noc bych byl rád, kdyby to zůstalo mezi přáteli. Jak mám 129, no? Já bych se chtěl ještě s někým líbat. Drž ho. Ty nechceš, abychom to řekli tady třeba holkám. Jo. Já bych jim ukázal to video, nic se musíme říkat. Přesně. Je Mára, je. Ale ty máš barbar na Facebook? Ale na to uvidí ještě označně, jo. Tak já jim prostě řeknu, že jsem hrál, že byl. Já už si vždycky vole. Hej, mě z vás. Děcko tam je prostě, že jo. Co? Co? Ahoj. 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 Pozdrav. Pozdrav. Posílám vám pozdrav z Já chci vidět fotky. Pardon, vidím to video. Už to vyplás? Ne.